Takže máme tady další MSIčko. Je to CR500X. Co uděláme jako první? Vyjmeme baterku. Nejdůležitější věc na celý výměně. Pak následně sundáváme krytky šroubků. Na tomhle MSIčku je jich hodně. Tady není. A následně šroubujeme šroubky. Jsou nějaké dlouhé. No, v zásadě u 95% displejů odsvakáváme rámeček kolem displeje z vnitřní strany. Jo, dáme tam nechty. Pak tady ten je přilepený kryt k rámečku displeje, tak jenom si ho nadchýlíme a dáme tam šroubovák a jenom oddělíme to lepidlo od toho krytu. Tak aby jsme to mohli bezpečně sundat. Tady máme šroubky, které drží pánty. A tady na pántech jsou další 4 šroubky na každé straně, které drží displej.